Tak to už asi nikam nevede. Jo, jasně, pozor, no. Patrně. No, fajně rozlezle jsou hlavně. To ještě by mělo vést dál, ne? Já hlavně to nerozumím, proč. Tam projdeš asi na tu zahradu dozadu, ne? Co tam našla? V pořádku? Ale pěkné, fakt dobře jsi to našla, Šary. A my jdeme ještě nahoru, že? Jo, tam je ten sklep a to patro, to už jsme tam vlastně teď byli, že? Jo, jo. Jo, no. Tady není nic. Asi jo, no. Jdete za mnou, jo? Šary? Sklep bývá jedno z nejzajímavějších míst na celých Barákách. Tak jdem do sklepa. Bacha na ty pavučinky, jo? Se bojíš? Ale prosím tě. Co jsi říkala, Šary? Hezký.